vůbec nechápu. Já, jsi krásná, já bych tě nejradši... Ne, ale právě mě víc si s tebou baví povídat. Chci zjistit, jaká seš, poznat tě a být pořád s tebou a už tě nikdy nepustit. Tak já myslím, že se takému pocitu nějak hovorí. Já jsem nečekal, že někdy něco takového zažiju, že ten pocit fakt existuje. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.